Nedovedu, protože otevírá tolik možností, bez kterých už se nedovedu představit život svůj. Asi ani ničí jiný. Protože od sociálních sítí přes pracovní příležitosti, přes cestování, nový kamarády, který ten internet zprostředkovává, určitě ne. No, jednak mě zaměstnává internet a sociální sítě a dvak právě proto, že mi otevírá všechny ty kontakty a spojení, který nabízí. A když ho člověk umí využívat a využívá ho efektivně a tak, aby ho bavil, tak je to zábava.